Nakladatelství Volker a Wolf uvádí třetí audioknihu ze světa Miroslava Žambocha a Jiřího Volker Procházky agent John Francis Kovář. Meč a Tomahawk. Čte Luboš Ondráček. Režie Radek Wolf. Mořská zmije Voda Atlantiku měla stejnou barvu jako obloha. Špinavá šeť stolu v zapomenutém baru na poslední výpadovce z města. John František Kovář si otřel tvář, aby se alespoň na chvíli zbavil pálivého pocitu v očích. Zbytečně. Další vlna se rozbila o příliš nízký bord a opět měl ledovou vodu až na holém těle. Pohledem sklouzl po mužích rozsazených na lavicích a polehávajících na proutěných rohožích mezi balíky s proviantem a sudy s vodou. 150 chlapů, 33 párů vesel, jedna čtvercová plachta na napohled až příliš vetchém stěžni. Tohle byla šílenost, největší a nejriskantnější šílenost jeho života plavit se na otevřené lodi 45 metrů dlouhém drakaru přes oceán. Jistě, s neskutečným štěstím za sebou, nechali Island, Orknaj, Shetlandy, Gronsko. Ta nejhorší část cesty k břehům Severní Ameriky, případně Vinlandu, jak ji nazývali vikingové, je ještě čekala. Další vlna. Plavovlasý démon s nory Sturlunson se opřel do kormidelního vesla a vyrovnal loď, aby co nejlépe klouzala po hrozivě vyhlížejících vlnách. JFK vzhlédl k obloze. Potemněla, všedě se sformovala nižší a sytější clona mraků. Tříměsíční plat za nejzaplivanější pajzl, co existuje, zamumlal a snažil se přitom nevnímat chuť soli mezi zuby. A všechno začalo tak dobře. Liuba Bitevská, šéfka krizového oddělení divize pro potírání interdimenzionálního pašování, si ho po nutném zotavení v nemocnici a následné měsíční rekonvalescenci, která ve skutečnosti představovala tvrdou fyzickou práci spojenou s neméně namáhavým studiem, Zavolala do své pracovny. Kovář měl pocit, že od chvíle, kdy začal pracovat pro agenturu, právě ona představuje jediný stabilní bod v jeho životě. Stále to byla ta pevně stavěná žena, bujných, ale současně dokonale definovaných tvarů, které by každého příznivce umírněného baroka uvedly do vytržení. Její obličej i nadále působil sympaticky. Oči střídavě vstřícné a ocelově tvrdé. Z každého slova čišelo, že se za tou tváří moderní věstonické venuše skrývá dokonale fungující mozek. Spolu s komtesou de Vilford a Vincentem Vegou jste si vedli víc než dobře, prohlásila zvučně, zatímco nalévala sklenku prominentního koněku. A to i za cenu značných osobních obětí, Kovář věděl, že většího uznání se od ní nedočká. Podle tradice je každá třetí mise odpočinková, taková zasloužená placená dovolená někde na pláži, kde potřebujeme na pár týdnů hlídače. Vaše první mise byla sice mm, nasadila svůj pobavený výraz mírně specifická, ale usoudila jsem, že si dovolenou zasloužíte víc než kdokoliv jiný. Myslíte pláž, žavé ženy a studené koktejly? Nadhodil. No, pokud byste měl zájem o studené ženy a horké pití, odpověděla s přimouřením očí. I to by se dalo zařídit. První varianta se mi zamlouvá víc, odpověděl tehdy a vidě na pruhu bílého písku ověnčeného zelení palem schovávající dobře zásobený bar, mu nepřipadala vůbec špatná. Vlna udeřila do lodi. Klinkerová obšívka se otřásla a vibrace vytrhly kováře ze vzpomínek. Blížila se další bouře, o tom už nebylo pochyb. Johne? Oslovil ho typickou severanskou výslovností Spargurgison, podsaditý chlapík s orangutaníma rukama a podával mu džbán plný horkého piva. Kuchař právě uhášel oheň. Tohle je poslední teplý jídlo pro příštích pár dní. Kovář poděkoval už klepkem, přijal korbel a nalil ho do sebe právě tak rychle, aby vychutnával sladkou chuť piva a současně mu teplý nápoj prohřál prochladlé vnitřnosti. Přitom vnímal závistivé pohledy okolních mužů. Na rozdíl od Gurgisona by využili příležitosti a o jeho díl ho připravili. Čekalo je několik zatraceně mokrých dní. O většinu v vodě odolných celt, které chránili loď i posádku před nepřízní počasí a vlnami, přišly před třemi dny při krátké, ale o to zuřivější smršti. Pro některé to bude poslední jídlo do doby, než se probudí ve Valhále, zabručil někdo. Šťastní chlápci, při představě, jak se budu po téhle bouři cítit já... Jim už teď závidím, utřel škarohlída muž připomínající skřeta. V ramenou byl širší než většina ostatních, ale minimálně o hlavu a půl menší než druhý nejmenší z nich. Patřil k okruhu velitelů okolo Snoryho a byl mezi posádkou oblíbený pro své nekonečné košilaté historky. Jmenoval se Jéry Léset. Kovář se na něho přátelsky zašklebil. Valhala, tam bude aspoň teplo, přinutil se říct, aby překonal drkotání zubů. Štědrá sprška pěny je obšťastnila všechny stejně. Okamžik prskali vodu. Pivo, medovina, pokračoval kovář. Zatímco si odplivovali a oklepávali se. Spousta dobrýho jídla, ukázal na kuchaře s pomocníkem pečlivě ukrývající jejich skrovné zásoby. Hezký holky, na který bude mnohem lepší pohled, než tady na spára. Ať nás Thor netrestá za jeho ošklivost. To už naslouchající muži nevydrželi a vyprskli smíchem. Současně drakar najel na vlnu a paluba pod nimi se zvedla v ostrém úhlu, až všichni popadali. A hlavně mi tady Jéry nebude šlapat do obličeje, dokončil zatímco se snažil vyhrabat spod hromady chechtajících se mužů. Bouře udeřila se zlým zavitím větru, temné hučení vln se změnilo v dunění vodních chlavin, valících se nepřetržitě odkud zhora, a světlo dne stmavlo v mokré šero. Snory Sturlunson se teď okormidelní veslo dělil s Olafem a Ormem Brigvasonovými a snažili se za každou cenu udržet loď ve správném směru, aby se nikdy nestočila k běsnícím vlnám příliš bokem. Sturlunson přikázal vytáhnout na stěžeň pouze ráhno bez plachty. I to stačilo, aby je vychřice hnala vpřed šílenou rychlostí, Ostatní muži se choulili na lavicích a drželi se ze všech sil, aby při náhlých otřesech nevypadli. Kovář mhouřil oči a snažil se odhadnout, jak dlouho trup štíhlé a na pohled křehké lodi takové běsnění vydrží. Stačilo, aby je zaplavila jediná větší vlna a plní vody by šly k dnu. Už tak se jí na dně přelévalo až moc. Vylévat vodu! zařval a ani si přitom neuvědomil, že bez přemýšlení promluvil staroseverštinou. Hypnotický kurz podpořený dvěma měsíci každodenní praxe nesl své výsledky. Nečekal, až ho někdo poslechne, zvedl se jako první a natáhl se po čberu. Loď se bez výstrahy prudce naklonila, současně mu podklouzly nohy a nezadržitelně se začal sunout k bortu. Zoufale hledal něco, čeho by se mohl zachytit, ale najednou bylo všude příliš mnoho vody. Nahmátl rochlavice, ze všech sil se za něj chytil, ale dřevo prasklo. To znamenalo, že v dalším okamžiku bude spláchnut do moře. Pak, když už věděl, že je pozdě, mu před loktí sevřel svěrák. Poté, co záplava pominula, hleděl do tváře šklebícího se spára Gurgisona. Už se mohl být z téhle sloty pryč, zakřičel kovář, aby ho viking v běsnění větru vůbec slyšel. To ti spočítám! Pak se otočil na ostatní. Ketchberum, nebo si myslíte, že si budu máčet boty sám? Bouře zuřila už druhý den. Sturlunson společně s bratry Brigvasonovými dál zápasil s kormidlem, Kovář nutil posádku k otročině svaky a čbery. Vody bylo stále všude plno. Někteří muži, poražení únavou, leželi přivázaní klavicím, neschopni se pohnout. Sám kovář cítil, že mu docházejí síly. Chlad a nadlidské úsilí je požíralo po čím dál větších kusech. Za chvíli z nich nemělo zůstat vůbec nic. Ze tří čtvrtin plný čber mu vyklouzl z neposlušných prstů. Současně se stejná věc přihodila Mekka Taylovi, rudovlasému chlapíkovi z Irska. Říkalo se o něm, že je šílenec a berserk, ale kováři se zamlouval. Pustil zvod dřív než já, procedil Irskr ze zuby a sehnul se k nádobě. Z konců dvou copánků mu přitom crčela voda, vousy měl jako štětiny. Kovář se rozhlédl po umdlévající posádce. Už dlouho nevydrží, to bylo jasné. Tenhle chvástavý katil z jakéhosi malého ostrůvku tvrdí, že mi dojdou síly dřív než jemu. Vsázím deset stříbrných, že nevydrží. Bouře na krátký okamžik polevila. Kovářova slova slyšeli všichni. A já dám dvacet každému, kdo vyleje víc čberu, než já. Zařval Ir. John vždycky moc mluví. Někdo se zachechtal, jiný se raději hned natáhl po koženém měchu. Sáska vytrhla muže z letargie a odevzdání se osudu. Najednou začalo vody z lodi ubývat. Dvacet stříbrňáků, ti, kdo chrápou, budou do smrti litovat, zabručel někdo. Jako by se bouře nechtěla vzdát, příval vody na chvíli, všechny oslepil. Když záplava ustoupila, sver běrke dal, klečel na muži, kterého vlna málem srazila s sebou. Od tebe mi knute nejde, ale toho džberu by bylo škoda, procedil skalt mezi zuby, sebral pošramucenému vikingovi nádobu a sám se dal do práce. Kovář ležel vedle přesoleného balíku se sušeným masem, otupile se díval na vlastní ruce třemi dny máčení ve vodě, zbavené jakékoliv barvy, se sedřenou kůží, odlupující se v tenkých páscích a se spoustou ran a škrábanců, na kterých se teď v paprscích vycházejícího slunce leskly krystalky soli. Fajn dovolená, slunce, šumění moře, romantika, podařilo se mu říct o koralí Myrty. Už mu nebyla zima, nebo ji necítil. Liuba Bitevská mu podala obálku s ručně psanými rozkazy a diskem, na němž byla nahrána data nutná k transportu na místo určení. Startovní okno je naplánováno na pozítří. Tým doktora Karla Máry už na vás čeká. Zastavte se, aby mohli naladit bránu na vaše nová biodata. Nechceme, abyste svou pracovní dovolenou začínal pošramocený. Karl Maria von Wander byl podle Šeptandy největší odborník přes cestování mezi paralelními světy a dokázal dostat agenty i do míst, která ostatní oddělení agentury označovala za nedostupná. A hlavně dokázal je dostat také zpět Zlí jazykové tvrdili, že k tomu ve skutečnosti vůbec nepotřebuje obrovské technologické ústředí ani v Cernu, ani na Moravě pod Macochou, ale stačí mu říct abraka dabra, protože je prý převtělením praotce všech čarodějů. Kováři to bylo jedno. Von Wander byl sice divný patron, ale svou práci uměl a to se počítalo. Naznačil zasalutování a otočil se k odchodu, když se před ním bezhlučně otevřely pneumaticky ovládané dveře. Bez klepání mohlo do pracovny Liby Bitevské vstoupit jen několik málo lidí. Divizní, případně sám hlavní šéf agentury, ani jednoho z nich kovář dosud neviděl. Dál ještě jakýkoliv kurýr se zprávami úrovně utajení jedna. Když kovář spatřil soustředěním bezvýraznou tvář datového kurýra se stínícím magickým tetováním na spánku, věděl, že se stalo něco špatného a měl nepříjemné tušení, že jeho pracovní dovolená právě skončila. Johne, počkejte prosím na chodbě, požádala ho bitevská a tázavě se podívala na posla. A to je to, proč jsem tady, zamumlal kovář. Johne, seš při smyslech? ozval se Katil. Napočítal jsem 421 vylitých džberů. Kovář se převalil na bok a málem přitom zasténal. Všechno, kosti, klouby, svaly, a to i ty o nichž neměl tušení, že existují, ho nepředstavitelně bolelo. On množství vody, kterou vylil z lodi, nepočítal. Vymyslíš si, řekl chraptivě, Nevěřím, že umíš počítat víc než do tří. Ir se zachechtal, znělo to, jako když se otáčí puklý mlínský kámen. Já jich mám jen 420, vyhrál dodal kovář. My, Irové, už jsme takoví, musíme vždy vyhrát, zabručel spokojeně McCatail. Nebo slavně prohrát. Moře se sklidnilo, jen občas se přes bord drakaru přehnala řídká sprška pěny. Svěží bříza se opírala do poloviny vykasané plachty a hnala je vpřed. Snory Sturlunson stál u kormidla opět sám. Kovář nemohl neobdivovat nadlidskou vytrvalost plavovlasého seveřana, Nebyl to nejsilnější muž posádky, ale měl v sobě jakousi ocelovou pružinu, houževnatost a v očích vůli velitele, která z něj dělala skutečného jarla. Možná krále. Kováře pobavilo, že po tak krátké době v tomhle světě začíná uvažovat jako muž téhle doby. Už tu není ani kapka, prořízl unavené ticho vzteklý hlas. Byl to bas, který mohl vznikat jen v hrudi velké jako sud a kovář poznal, komu patří, aniž by se otáčel. Promluvil Tory Sigvuson, obrovitý Gotlandian, poslední muž, který se kromě Stolunsona držel na nohou. Opatrně se motal mezi ležícími vikingy s poloprázdným vědrem a vyždímaným hadrem vody čtyřikrát sto a dvacet jedna věder k tomu a loď je suchá do poslední kapky, stěžoval si. Nemůžeš čekat na další bouřku, neporazil si mě, odpověděl mu McCutail, aniž by se pohnul z místa, kde ležel. Půl vědra se nepočítá. Sigvuson se podíval do nádoby, přehlédl drakar a nespokojeně se zamračil, až se mu obočí spojilo do jediné hunaté čáry mohl si ho česat stejně jako svou černou bratku. Pak se v jeho drsné tváři objevil úsměv a na okamžik vypadal jako velké dítě, které našlo svou oblíbenou hračku. Postavil vědro, rozepnul si kalhoty a vymočil se do něj. Kovář skonstatoval, že jeho močový měchýř je stejně bohatýrských rozměrů jako celý Sigvuson, ale ani to nestačilo. Hej, chlapi, pomozte mi porazit našeho malého Ira, zaburácel Toria, zavázal si kalhoty. První se s hekáním postavil spár Gurgison, za ním následovali další. Netrvalo dlouho a Sigvuson ukazoval McCatejlovi plné vědro. Je plné? Je, procedil McCatejl znechuceně. A dej ty chcanky pryč ode mě, smrdí to, jako byste všichni líhali s kozlem. S všeobecným chechotem letěl obsah posledního vědra přes palubu a Sigvuson se naparoval jako páv. Kovář se k všeobecnému veselí nepřipojil. V myšlenkách se opět vrátil do minulosti. Když se tehdy za necelých deset minut do pracovny Ljuby Bitevské vrátil, bylo mu jasné, že dovolená skončila a problémy nejsou na cestě ani neklepou na dveře, ale už mají obsazena všechna místa v první řadě. Přišli jsme o agenta rezidenta, řekla šéfka krizového oddělení divize pro potírání interrealitního pašování Stroze. Jedná se o věc větší než je pár tun magické substance v nesprávném světě. Někdo chce změnit historii kmenového světa. Kovář tehdy ani teď přesně nechápal, co to znamená, ale pomalu si už začal zvykat. A protože k tomu chce použít prostředků, které do dané reality nepatří, týká se to vlastně i našeho oddělení, pokračovala Bitevská. Kovář věděl, že se zatím skrývá něco víc. Taková práce byla dělaná pro military divizi a její jednotku skrytých zásahů. Přesto se neptal a vyčkával. Potřebuji, abyste i hned šel do sekce. I hned znamená Podívala se na monitor obrazovky, na něj škovář neviděl. Zítra v 7 hodin 13 minut 15 sekund přesně, napověděl hlas doktora Karla Marie von Wandra, linoucí se z neviditelného reproduktoru. Další okno bude k dispozici až za téměř dva měsíce. Máte čas na základní hypnotický kurz jazyka, který urychlí osvojování staroseverštiny v praxi, absolvování přípravné regenerační kůry a těsně před misí briefing. Hlas Liuby Bitevské byl stroze úsečný a zatímco mluvila s kovářem, její oči těkaly po monitoru, na kterém se zřejmě odvíjely další a další informace. Budu mít partnera? zeptal se kovář. Při vzpomínce na události okolo Napoleonova souboje s tajemným X a mučí jednu, se mu do a samotnému příliš nechtělo. Bylo to horší než průzkumná mise v Afghánistánu. Komtesa de Vilfort ještě není v pořádku, navíc mezi vikingy je jako žena nepoužitelná. Vega? nadhodil kovář další jméno. S Vincentem Vegou už několikrát pracoval a věděl, že je dobré mít toho mlčenlivého muže po svém boku. Jeho přítomnost často představovala rozdíl mezi životem a smrtí. Bitevská se naklonila přes stůl blíž ke kováři. Vincent je jako neřízená střela, JFK. A vy to dobře víte. Potřebuje cíl. Když mu dám cíl, s pomocí holých rukou si obstará nůž, pak pistoli, letadlo a nakonec od někud ze země vydupe atomovou bombu a cíl vymaže z povrchu zemského. Vás čeká delikátní práce. Nepotřebuji, abyste spolu vyhubili polovinu obyvatel zeměkoule ve světě, který poměrně přesně odpovídá zhruba desátému století naší vlastní historie. Pokud vše dopadne dobře, v příhodnou chvíli vás kontaktuje náš další agent. Kdo to bude, zatím nemohu říct. Váš čas běží, kapitáne, ukončila rozhovor. Kovár se otočil k odchodu, ale ve dveřích se zastavil. A co říkáte Vegovi o mně? zeptal se. Bitevská se usmála a na okamžik zmizely z její tváře vrázky vyrité nekonečnými starostmi. Zeptejte se ho na to sám, ale pevně doufám, že až se v pořádku vrátíte, budete mě bránit před oběma Vegou i Komtesou. Budou mít chuť roztrhat mě a zjistí, že jsem vás někam poslala bez backupu. Na okamžik se zamyslela. No, s Vegou bych si možná poradila, ale Vilfortová mě rozporcuje na malé kousky a předhodí krokodýlům, pokud se vám něco stane.